30. března se uskutečnil v Knínickém hostinci další koncert a to zde si dala dostaleníčko před nabitým sálem kapela Lehká noha. V Lehké noze hrají výhradně vlastní tvorbu s českými texty, rytmické blues, z prvky cafunu, čili zjednodušeně francouzské symbolické hudby, pocházející z Louisiany a ovlivňující americkou country, dále zideko, čili sice jiný styl než cafuno, ale opět ovlivněné louisianským stylem vycházejícího z lidového stylu. Soubor Lehká noha je poskládaný ze zkušených bluesrockových hráčů a začal vystupovat v roce 1994. Kapelu vede Petr Hradečný, jenž je také autorem většiny textů a hudby. V dubnu 1997 jim vyšlo první CDčko Lehká noha, které však rozpoutalo řadu debat na hudební scéně o tom, jaký styl vlastně hrají. Začali se však výrazněji prosazovat po celé České republice i díky jejich účasti na letních festivalech. V květnu 1999 jim vyšlo druhé CDčko Otázka času a v prosinci 1999 třetí CD s názvem Tuzemský rum Zaměstnanci tratí. Koncem května 2001 jim vyšlo poslední album Novorestaurační vlna.
Jak o sobě kapela Lehká noha uvádí, kapela sídlí v Tvarožné u Brna, aby mohla být v Tvarožné nejlepší. Ale oblíbená je všude i díky pojetí hudby, které je trošku zvláštní, dotýkající se jazzu a blues. Jejich písničky v sobě mají kus radostného smutku blues, občas ironického sebenazírání a hraní nad věci a pokory k životu a moc pěkně se jí poslouchali i zde v Moravskokmínickém hostinci. Jen můžeme prozradit, že hostinský Tomáš Jedlička nervózně vyhlíží z okna hostince, občas vytáhne ruku ven, aby zkusil, zda prší nebo ne, a koukne občas na teploměr a dělá si starosti, kdy už začne být přivětivěji, aby se dalo koncertovat na zahrádce, kde je kapacita dvakrát až třikrát větší, aby se zdejší diváci nemuseli tak tísnit. Příště sem na první narození nejen zdejšího znovu otevření přijede 24. dubna Míša Leicht, který tu byl již loni a jehož koncert měl velký úspěch. Vzhledem k tomu, že koncert bude ještě uvnitř, nebude to tedy tak zcela repríza.